right. I can see that I will have to teach you how to be villains. Zdravím, vítejte u dnešního vánočního speciálu. Ano, vím, vánoční speciál, který je opožděný tak o den a půl. Je mi líto, že jsem nemohl udělat to video toho 24., protože znáte to, rodina, teďko večeře, potom ty dárky. I když letos byly takový trošku skromnější, ale jak já jsem celkem spokojen, takže... ještě jednou, veselé Vánoce, užijte si svátky vánoční. Ještě hodně štěstí do nového roku, kdo k tomu patří, přece jenom ten rok za chvilku končí, za pár dní. No, a přece jenom mám tam ještě pár těch slíbených videí, takže aby jsem na vás takhle nezapomněl, tak jsem pro vás chtěl takhle aspoň dělat takový menší vánoční video, takhle s trošku gameplayem, no. Takže doufám, že si užíváte vánoční svátky, pokud teda ještě slavíte, že máte ještě nějaké to cukroví, které jste ještě nezblajzli všechno, nebo nějaké ty chlebíčky chuťovky, to k tomu patří, a nebo ještě třeba nějaké to vychlazené pivko a ta vínko, slivovice, všechno různé, všechno dobré. No, takže tímto by jsem vám chtěl poděkovat za můj kanál, že jste se mnou takhle byli tohle dlouhou cestu prostě k těm odběratelům. Teďko se nám blíží 600, jak jsem říkal v předchozím videu, což je krásný, tady máme 592, takže možná se splní aspoň jedno to přání a těch 600 odběratelů do konce roku bude, za což bych byl velmi rád. Protože je to takový krásný číslo a potom to můžeme nějak i trošku oslavit. No, nějaký ten sraz a tak. Nějaký ten stream ještě rozhodně bude dneska po tom, co sem dám to video na YouTube. Takže ještě bude nějaké video, nebo respektive bude stream, takže na ten se můžete těšit. Co pak ještě tady máme dalšího? Popřání máme. Videa ještě budou samozřejmě, jak jsem slíbil. Ještě něco? No, asi. Ono tady toho už moc není, přece jenom teďko všichni odpočívají, užívají si svátky a tak. Ale to bude ještě, jak jsem říkal s Helinorem, tak máme v plánu natočit druhý díl Cry of Fear. Takže můžete se těšit, budu natáčet i já a možná i s face kamerou uvidíme podle toho, jaká bude nálada teďko o těch svácích. Takže to je taková pěkná vsuvka od toho Elinora, že zase chytil chuť prostě natočit další díl. Možná i z jiných šílených her, co ještě najdem. Takže to máme takhle srovnaný. Ještě ty videa samozřejmě nesmím na ně zapomenout. Jsem byl trošku línej to včera vydat, ale bohužel to vyšlo až na dnešek časově. Takže tady to máte, sice trošku opožděně, za to se omlouvám, ale přece jenom, jak říkám, rodina a Vánoce, to je vždycky tak hektický, že to prostě musím ten YouTube vždycky na chvíli odložit a není potom čas na to, co jsem chtěl udělat dřív. No, takže tady máte ode mě takové menší poděkování. No, rovnou se tady ještě napiju nějaký tohoto pilsnera. Lahutka. Prostě nemůžu si nechat odpustit prostě aspoň toho pilsnera na Vánoce. No jo, pravé pivo se pozná, tož. Ještě k tomu nějaký chlebíček, chuťovka. A můžeme už ukončit tento den. Tak každopádně... 2016 bude za námi, ještě jenom chci teda poděkovat za skvělý rok, co jsem s vámi mohl prožít. Protože to bylo celkem fajn, prostě vidět, jak ten kanál ještě postupně roste a ještě růst bude. Ach, i třeba jako teďko s těma fanouškama si povídám víc. No a jak jistě víte, tak
k Vánocům, tak patří i strasti a bohužel se to dotklo i celkem mě, jak si víte, tak nejenom že na Vánoce, přímo na Vánoce umřel právě umřel George Michael, který je i za dílem Careless Whisper. Takže je to taková smutná zpráva, ještě do toho padli Alexandrovci, na které jsem chtěl zajít. No. Ho to nějak nevyšlo tenhle rok, bohužel umřeli hodně slavní artisti a spousta lidí. Takže, je to život, k tomu to patří, ale tak stále už jsou na lepším místě a už jakoby nečeká nás nějaká ještě hrozná zpráva, co se týče jako úmrtí celebrit, protože za to by jsem byl velmi nerad. 2016 byl velmi hladový rok na celebrity, to si nebudeme nalhávat. Což mě mrzí, ale bohužel tak to je. Takže proto jsem vybral i jako hudbu, kterou jsem vybral teď. Takže doufám, že se na mě tak za to nezlobíte. No a jinak možná dneska ještě bude stream, tak uvidíme. Ale každopádně se zatím mějte, užívejte Vánoc a svátku. A já se s vámi uvidím u dalšího videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, napište komentář nebo dejte odběr. Já se s vámi uvidím u streamu nebo u jakéhokoliv videa a zatím čau.